vítám u nového videa ze hry Car Parking Multiplayer. Tahle hra je moje prostě oblíbená a tak jsem vám ji chtěl ukázat. No, nic se nemění na tom, že v této hře jsem fakt dobrý. Normálně jsem si koupil toto glitch auto. Jestli nevíte, tak tohle je BMW M3 E36. Může mít jediný 757 HP, tohle je glitch, takže 1699. A já jdu driftovat. Jo, doporučuji vám hlavně drifty v City 2. Tam je to výborný. Nejlíp u nemocnice. Tam vám to prostě doporučím. Bez nemocnice driftu to prostě není ono. Jo, tak já teď, když tak jim sušenku, když tak jestli něco jíte, tak dobrou chuť. Jestli se na to bude dívat House, tak sorry House, za to, že jsem použil tvoji hlášku. Tak, první věc, musíme dojet. Ne. Snažte se prostě dojet bez jediného škrábnutí k nemocnici. Pak se vám bude driftovat nejlíp. Pak uvidíte, že já klidně zvládnu i drift 100. Když tak dneska jsem mimo kameru hrál tuhle hru a zvládnul jsem dokonce drift 300. Což jako je dobrý. Nevím, mezi kolika lidma jsem v celé České republice na drifty. Jo, nejlíp se driftuje na 3. Teďkon driftuju, když tohle je prostě drift. Výborný. Jo, a ten, kdo je začátečník, tak já vám potom tady dám ještě moje drift settings na mýho Mercedesa, což je vlastně auto pro začátečníky na drift. Pokud nemáte 1695, ale jenom 925, tak vám doporučuji se kouknout na CP Legends. To je jeden anglický youtuber, který tuhletu hru natáčí a strašně moc driftuje. Je moc dobrý a díky němu mám toho Mercedesa na drifty. Takže jako sice on se na to nikdy nekoukne, ale tak to je jedno. Aspoň mu radši dejte klidně odběr. Jako on je to dobrý youtuber. Teď jste viděli, dal jsem 98 metrů. A prostě to je prostě dobrý to auto. Jo, když tak ty barvy na tom kole, na těch kolech, to si nevšímejte. To je prostě glitch barva. A celý to auto je vlastně glitch, to je jedno. Tak. Bam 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 bing bada bing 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 bam bing bam bim bim bam bim bam bom bim bam bim ba ba bim ba bim bim bom bam bim bim bim. Jede mašinka, přejela mi tatínka, přejela mi maminku, Péťa řídil mašinku. Jo, tu songu možná budete znát od Creepa, protože tam je Péťa, jestli znáte problémy s Péťou. Takže třeba jsem debil. Některé problémy ani Péťa vyřešit nedokáže. A kdo je ale určitě dokáže vyřešit, je tady SA vzor 58, je vážně super. Tohle je taky hláška od něj. Jo, ještě, a jako, já si tady
střelím ještě takovou jednu songu, taky od Creepa, taky tam měl. A je to vlastně, jestli znáte od nějakého toho nohavici, to kozla. Tak to je úplně stejný způsob. Byl jednou jeden creep, ten Péťu měl, vůbec si s ním nerozuměl. Péťa musel, počkat, já jsem si to splet. Jednoho dne se Péťa splet, nejlepší merch, Creepovi snět, když to Creep zřel, do sardele, svázal Péťu na koleje. Péťa musel následky nést, když srazil ho pární expres. Jak tam dal prostě ten like? Pární expres. Tak. Doufám, že tohle video se vám líbí, protože jestli jo, tak dejte like, odběr, zvoneček, ať vám další video neunikne. Samozřejmě děkuji za odběry, když tak, prosím vás, dáme 100 odběratelů, prosím. Aspoň těch 50 byste mohli dát. Ne, ze začátku 20 bych chtěl. Tak zatím, čau.